Chytil jsem šanci do brokárnu. Jako to vypadá. Jo. Ve vedlejším. Bohužel jenom revolver. Mrtvé? Já musím, Jo! Já jsem oknul tím revolverem, vole. že tam je ty Ty vedlejší. kurva, zase tady ta palica zasraná koňská, vole. Ten druhý měl tlumič. V vedlejším baráku. Je tady přes cestu. Ale jich tady víc.